Ahoj, já jsem Kuba a jsem... Ne, tenhle vtipek už znovu opakovat nebudu, už je otřepanej. Každopádně zase jsme u natáčení Ask Muni, vrátili jsme se na fakultu informatiky a filozofickou fakultu, abychom si ověřili znalost česko-slovenského slovníčka našich studentů. Tak pojďte za mnou. Luštěniny. Luštěniny nesou kryžovky. Strukoviny. Ešte ma napadá, ja neviem ani po slovensky to meno. Krížovky. To nie je 8 smerovka, alebo niečo také. Zelené to je, proste to musíš vybrať. A také malé bobulky to sú. Strukoviny. Presne tak, strukoviny. Dále tady máme ťavu. Ťava, to je zvíře nejaký. Ťava. Je to pes. Nebo akože nejaký... Velbloud. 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 Je to tak? Tyjo, nebo kůň nebo něco takového. Má to asi rohy, ale netuším. Pulec. Žubrinka. To mi něco hovorí. Nějaká zelenina. Ovocie. Žubrinka. Môže to byť náhodou to, čo je na stromoch a potom sa tým rozmnožujú nejaké rastliny? Šiška. A nebavíme sa o šiške na strome. Knedlík. Knedlík? Knedlík? Tohle som teďka niekde slyšela. To som taky niekde slyšel. Tak ne. Tak to neviem, to sa asi nechám podat. Kobliha. Však to predávajú v Tesku. Červenec. To je nějaký jún, jún, také něco. Jul. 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 Červenec je po máji. A to je? Jún. Máme tady dál bociana. One eternity later. Nějaký pták, ne? Je to jako nějaká končetina nějakého zvířete? To je čáp. Tak to nevím. Čáp. Kroč. Ne, čáp. Čáp. Maďarsky je to goje. Ježíš. Rampouch. To vím, to je cencu. Mámka mi to hovorila, mohla mi povedať aj tých 5 predtým. Nejaký škriatok alebo niečo také. Žaba? Nie. To som už tento, cencuj. Teď možná něco těžšího. Peň. Peň? Není to rozkazovací způsob od pěna, alebo od pěnit. Nějaká kytka? Napadá mě jenom tučňák, ale to je... Ale to jsem slyšel od slovenských kolegů. Pařes. Tohle většina lidí neví. Tohle bude trošku těžší. Pařes. A poslední slovíčko, krásný finish, pecka. Popi. Kvostka. Bomba, rana, také něco. Kvostka. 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 Máme tady poslední, korčule. Korčule, jo, to taky jsem někde slyšela. Ježíš, košile nějaká? Určitě jsem se na to kamarádu ptala a už to zase nevím. Brusle. Brusle? Jo. Brusle. Je to tak. A maďarsky je to korčoja. Co tě nejvíc překvapilo, že znamená to, co znamená? Ta zítka. Většina. Asi murik a strukovina. Jasné, já jsem chcel pozdravit mamku, lebo mamka je brňáčka a keď ako tuto ju sklamem, že nebudem nič vedieť, tak prepáč mami, ani neočakávam, že budem dediť po tomto videu. Asi šiška, pretože tu bych čekal, že bych minimálne niekde slyšel, ale tu, že šiška je kobliha, som ako slyšel poprvý. Ja som sa zatím nepotkal s tým, aby mi nejaký Čech umiel říct, co znamená peň. Jak to, že to víš? Tak ja som z Jižní Moravy a u nás sa ako normálne říká hluchý ako peň a znamená to hluchý ako pařez, takže... Tak mě nejvíc jako překvapilo, že jsem nevěděla tu ťavu. A ten pařec teda neříkal, že?